Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 1. září. V Litoměřicích probíhá knihovnická akce Města čtou. Zrenovované kino Máj si prohlédlo vedení města Litoměřice. V Litoměřickém kultury zahrála turecká filharmonie. Stavební odbor Městského úřadu Lovosice se přestěhoval. Dne 30. srpna odstartoval v parku Václava Havla projekt Litoměřické knihovny Karla Hynka Máchy s názvem Města čtou. Tato akce se koná již po třetí a umožňuje návštěvníkům parku usednout do houpací sítě, sedacího vaku a nebo jen tak do trávy a užít si čtení v knihách, časopisech nebo v denním tisku. V rámci projektu také každé odpoledne probíhá pestrý doprovodný program. Letošní ročník odstartovala výstava Evy Fertálové, umělkyně a zpěvačky kapely Friedrich a Friedrich, která v rámci programu na akci vystoupila. Jsou to vlastně v podstatě víceméně intuitivně malované obrázky, to znamená, že vlastně já si vezmu jenom barvu, která mě jakoby chytne, která se mi líbí a nechám tu ruku prostě čmárat tak po obrázku nebo jakoby po tom plátně a potom, když v tom vidím třeba nějaký symbol nebo prostě obraz, tak to jakoby dokreslím nebo taky ne, prostě, že ty ruce to jakoby dělají sami. Jinak jsem začala malovat s mým dědou, který je ze Slovenska, on maluje hodně přírodu, tak mě k tomu jakoby přivedl. A mě to teda úplně tyhle konkrétní věci moc jako nejdou, takže spíš tak jako podle toho, co cítím, ale jsou tam i nějaké kresby, jsou tam kresby tuškou, uhlem, mám tam i fotografie nějaký, mám ráda prostě fotit lidi, zachytit výrazy a tak asi to bude všechno. Středou ovšem akce neskončila. Také na sobotu a neděli je připraven zajímavý program, který je spojený s Litoměřickým filmovým festivalem. Jehož nosným tématem je letos dětství. Sobota bude určená celá dětem. Jak v dopoledních hodinách bude workshop pro děti, budeme tady hledat knihovní skřídky po parku, budeme tady soutěžit, malovat a hrát si s dětmi, bude to určeno hlavně předškolním dětem a v sobotu odpoledne bude další workshop v rámci filmového festivalu, který povede Eva Vopelková. No a neděli bude celá určená hudbě, takže to bude takový hudební relax. V neděli dopoledne od 10 hodin tady budeme mít spoustu bubínků, hudebních nástrojů, takže to bude takové bubnování a od 3 hodin bude závěr naší akce Města čtou a filmového festivalu a bude tady kapela Klábův Něžný bít, takže všichni srdečně zveme. Pokud se chcete o projektu Města čtou dozvědět více, navštivte webovou stránku www.knihovnalitoměrice.cz. Litoměřické kino Máj jde s dobou a vstříc návštěvníkům, pro které před několika týdny otevřelo zbrusunovou terasu. Má kapacitu 35 míst a zatímco v letošním roce láká k posezení u dobrého občerstvení, příští rok bude plnit také funkci letního minikina. Na terasu se vchází z kinokavárny. Je tady 35 míst, slouží tedy návštěvníkům kina i samozřejmě veřejnosti, která do kina zrovna nepřijde. V provozu bude zhruba do konce října, záleží samozřejmě na počasí. Máme pro příští rok velkolepé plány a ty samozřejmě spočívají ve vybudování tady venkovního plátna, které bude zatahovací nebo respektive zaklapávací a určitě tady chceme vybudovat takové mini letní kino, které bude doplňovat produktem vlastně stávajícího kina. Nebráníme se tomu promítat tady festivalové filmy, můžeme sem přivést expediční kameru a tyhle ty věci, které zatím se, nebo ty projekty, které se zatím uskutečňují uvnitř kavárny a uvidíme taky na zájmu veřejnosti a na tom, jak nám to poběží. Litoměřickému kinu Máj se dlouhodobě daří velmi dobře. Patří ke špičce zařízení svého druhu a řadí se mezi nejnavštěvovanější kina v republice. Neustále se snaží také zdokonalovat své zázemí, aby měli návštěvníci veškerý možný komfort. Některé renovace jsou ovšem natolik nákladné, že se je kinu daří uskutečňovat v delším časovém horizontu. Návštěvnost nám za plekámu stále stoupá, my si z toho strašně vážíme, že naši diváci prostě jsou kinu věrni a stále chodí. Mnohokrát opakovaná skutečnost, že Kino Máj je pátým nejnavštěvovanějším jednosálovým kinem v České republice, na této příčce se drží několik let. Loni to bylo 72 tisíc diváků, což je číslo poměrně úctyhodné na počet obyvatel Litoměřic. Samozřejmě ne všechno dokážeme uplatit ze vstupného, protože vstupné je zase půl na
napůl z distributory filmu, takže my umíme docela slušně kino provozovat z těchto peněz, to znamená, že příspěvek zřizovatele na provoz kina je minimální, ale na co už nedosáhneme nebo co už neumíme, tak jsou investice, které tady byly provedeny před několika lety, před 7 lety vlastně bylo kino zdigitalizováno, před 15 lety byly instalovány nové sedačky, nový zvukový systém, ale sedačky dosluhují, protože přece jenom ačkoliv textilie, kterou jsou pokryty, tak by měla něco vydržet, ale opravdu ten nápor těch diváků je obrovský a opouští nás se jedna sedačka za druhou. Nám se podařilo vlastními silami v loňském roce 3 řady sedaček pořídit, ale pořád nás jich ještě 18 čeká, takže jako opravdu budeme potřebovat, budeme prosit zřizovatele, aby nám s tím to pomohl. Litoměřický dům kultury hostil vzácnou návštěvu. Ve středu 30. srpna zde zahrála Turecká národní filharmonie mládeže. Mimořádný koncert do Litoměřic přivezla hudební společnost Úštěk v rámci festivalu, který pořádá. Je to extra koncert našeho festivalu. Ten festival v rámci skončil v podstatě před měsícem a půl, ale takovou příležitost prostě, když robí Turecká filharmonie mladých, když robí evropské turné, to si nemůžeme nechat ujist. Pro nás je to strašně důležitá věc, protože Česko, Slovensko, Polsko mají velmi málo dotyk prostě s muslimami alebo s těmi krajinami jako Maroko, Turecko a tak dále. Obrovské předsudky jsou všade a právě cez takúto message, cez takú správu, môžeme proste iba nejaký impuls, že proste, keď sa zdvihne ruka dirigenta, všetky predsudky sa proste zmiznú, hej. Ostane v podstate obyčajná hudba, ostane Dvořák, ostane Strauss, ostane iba orchester. Proste toto sme si nemohli nechať ujsť a nedostať ich sem. Turecká národní filharmonie mladých vznikla v roce 2007. Hudebníci byli vybráni prostřednictvím náročných konkurzů a jejich věková hranice je mezi 16 a 22 lety. Koncert se uskutečnil za vydatné podpory města Litoměřice a městských kulturních zařízení. Na to, že jsme prostě mladá společnost, jsme čekali, že to budou větší problémy, ale pan starosta je naozaj náš přítel, strašně nám fandí a podporuje náš festival finančně takisto a s paní ředitelkou z městského kulturního zařízení jsme vo velmi dobrých vzťahoch. Prostě já jsem úplně překvapený z toho, ako to všechno vychází. Někdy se bojím toho, že bože, kde je nějaký problém, kdy přijde ten problém, ale zatím nám to já jsem šťastnou jezdou narozený prostě. Koncert Turecké národní filharmonie mládeže měl v Litoměřicích velký úspěch. Úspěšný byl i samotný první ročník hudebního festivalu Úštěk. Na jednotlivé koncerty chodil v průměru 300 diváků. Stavební odbor městského úřadu Lovosice se v průběhu srpna přestěhoval do hlavní budovy. Najdete ho nyní na adrese Školní ulice číslo popisné 2 ve druhém patře. Referenti územního plánování a památkové péče zůstávají v původních kancelářích a kontakty na ně zůstávají stejné. Odbor má nyní k dispozici druhé patro starého křídla budovy úřadu. Stěhování se dotklo vedoucího odboru a stavebních techniků, kteří se přestěhovali za kolegy z územního plánování. Úřad se od toho slibuje úsporu nákladů, budova, vedlejší budova se bude pronajímat a pak také centralizace a lepší orientace pro občany. Stavební úřad má nicméně rozsáhlý spisový archiv a i ten se musí z původních prostor přesunout. S jeho stěhováním pomáhají úředníkům pracovníci technických služeb. Zaevidovat a znovu zařadit se musí kolem 800 metrů spisového materiálu. Původní budova stavebního úřadu v ulici Osvoboditelů bude sloužit pro komerční účely a město tyto nebytové prostory pronajme. Další informace případně poskytne pracovnice podatelny úřadu. Česká mažoritková a twirlingová federace navzdory tomu, že působí na domácí scéně teprve rok, se může pochlubit mnoha úspěchy, a to jak domácími, tak i zahraničními. Byli jsme na mezinárodním poháru v WBTF v Poreči, kde naši atleti
získali i nějaké trofeje. Co se týče děvčat, které nemají tak velké zkušenosti a twirling dělají 2 roky, tak jsem byla velice pyšná jako prezidentka naší federace, protože se jim podařilo 42. místa v žebříčku být na 18., což si myslím, že pro začátek vůbec není špatné. Twirling pochází z anglického slova twirl, tedy točení. Twirling je také druh sportovního tance, který kombinuje majoretky, gymnastiku a balet. Hlavním rozdílem mezi majoretkou a twirlingovou tanečnicí je to, že v twirlingu se dbá především na držení těla, práci s hůlkou a taneční kroky. Přičemž v klasické majoretce se dbá především na držení těla a pochod. S tímto zájmem začínají především děvčata již v brzkém věku, nejčastěji okolo 3 let. Soutěží, které pořádá ČMTF, se mi nejvíc líbí ten lidský přístup, který mají vlastně všichni lidi tady z toho týmu. Nejvíce mi líbí to obrovské srdce a ta obrovská energie, kterou do toho dávají, a proto sem tak rádi jezdíme. My se popravdě soutěží ČMTF účastníme letos poprvé a já jsem byla závodníkem, který se účastnil ve všech federacích, prošla jsem všemi a myslím si, že tady je příjemné prostředí, výborné organizační zázemí, takže nám se tady moc líbí. Vraťme se ale také k hlavnímu důvodu vzniku České majoretkové a twirlingové federace. To je především snaha o zkvalitnění soutěží, ale také sjednocení všech federací do jedné. V současnosti působí v České republice 5 federací majoretkových a 2 twirlingové. A každý má také svá pravidla, proto u nás ročně vzniká i několik mistrů České republiky. Cílem je tedy sjednocení všech federací pod jednu. Těch asociací je opravdu hodně. Možná by bylo lepší, potom se to koná spoustu vlastně mistrovství, jo, jak České republiky, tak mistrovství Evropy. Možná by bylo, co si myslím já, lepší třeba ty asociace sloučit do jedné. Tak těch federací je opravdu hodně. Já sama bych byla ráda, kdyby se ty federace sjednotily, protože běžní lidé, kteří se v tom nepohybují, mají vlastně pak problém s tím, že těch mistrů je několik a neorientují se v tom. Na druhou stranu zase každá ta federace má svoje. Jedny jsou zaměřeny na hůlku, jedny na pochod, jedny na tanec, takže bude velice těžké to sjednotit a dát dohromady, ale věřím, že za nějaký časový horizont se nám to snad podaří. Na takovýchto soutěžích nesmí chybět ani certifikovaní rozhodčí. Tak, školení jsme absolvovali na začátku dubna, vlastně v Chorvatsku, kousek od Zářebu, a obnášelo to jak praktické ukázky, tak samozřejmě teoretickou přípravu a potom následné testy. Závěrem tedy jen dodat to, že v současné době dochází k postupnému jednání s jednotlivými federacemi, které momentálně působí v České republice. Sedmé slavnosti vína a burčáku proběhnou na Lidickém náměstí v Ústí nad Labem již příští pátek 8. září. Oslav se účastní čeští i moravští vinaři. K ochutnání budou vína z Čech i Moravy a nebude chybět ani burčák. Připraven je bohatý kulturní program a přehlídka historických řemesel. Začátek je v 10 hodin dopoledne. Akci pořádá Ortopedické centrum Ústí nad Labem. Vzhledem ke skutečně mimořádnému množství oprav a úprav v ulicích Litoměřic v roce 2017 a s tím souvisejících uzavírek zprovoznilo město na svém webu speciální stránku věnující se právě uzavírkám. Zde zveřejněné informace i interaktivní mapa jsou neustále aktualizovány. Přesná adresa je www.litomerice.cz/uzavirky2017. Nadační fond Kalich zve na další koncert pro hospic. Divy lásky a hudby, to je název jedinečného koncertního zážitku, který Velký sál kulturního a konferenčního centra v Litoměřicích nabídne v úterý 5. září od 18 hodin milovníkům slavných muzikálových melodií a podporovatelům litoměřického hospice svatého Štěpána.
Trio operních pěvkyň Andrea Kalivodová, Tereza Mátlová a Pavlína Senič, které je spojené se scénami Národního divadla i Státní opery, zapije nejznámější melodie z muzikálů Cats, Phantom opery, West Side Story a mnoha dalších. Šestý ročník charitativního koncertu, na kterém v minulosti vystoupili třeba Hradišťan, Ondřej Havelka a Melody Makers, Bratři Ebenové, Spirituál Quintet nebo The Tap Tap, se koná za podpory města Litoměřice a proběhne v rámci litoměřického kulturního léta. Vstupenky jsou v předprodeji v síti městských kulturních zařízení. Sobotu 2. září pořádá nadační fond Upřímná srdce charitativní akci Běh upřímných srdcí na jezeře Milada u Chabařovic. Přihlásit se k běhu na tratích 5000, 1000 a 100 metrů mohou jednotlivci i běžecké týmy. Akce uspokojí sportovce, rekreační běžce i děti. Doprovodný program vyplní konížci ze stáje Tyvany, hry a soutěže pro děti, malování na obličej, letecká akrobacie, pejsci, ukázky obranných sportů a další. Začátek akce je v 10 hodin. Výtěžek z běhu upřímných srdcí na jezeře Milada bude v plné výši věnován nemocným dětem na pomoc při nákladném hrazení, terapii, lázní či nezbytných pomůcek. Vysílání můžete sledovat také díky firmě KIS Plus Litoměřice, prodej a servis zahradní techniky, motocyklů a skútrů. Objevte novou energii a připravte se na jízdu budoucnosti. Objevte nový čistě elektrický Volkswagen e-Golf, který vám nabízí dojezd až 300 km, tichý chod, inovativní asistenční systémy a především komfort standardního modelu Golf. Objevte nový Volkswagen e-Golf. Nečekáme na budoucnost, tvoříme ji. Autorizovaný prodejce Volkswagen Gerhard Horejsek, www.autopomlčkahorejsek.cz. Památník Terezín, to je malá pevnost, muzeum, geta a magdeburská kasárna, krematorium, kolumbárium, obřadní místnosti a ústřední márnice, modlitebna z doby terezínského geta a replika mansardy, které tvoří unikátní památku obětí rasové a politické perzekuce v letech nacistické okupace. Prohlídky, výstavy, dokumentární filmy, koncerty, semináře, výzkumná a vzdělávací činnost a mnoho dalšího. Památník Terezín, historie, která nesmí být zapomenutá. Optika Klingr, jediná optika v Litoměřicích s bezbariérovým přístupem. Dioptrické i nedioptrické a sluneční brýle, brýlové čočky, obroučky a příslušenství. Odborné poradenství, 23 let zkušeností, profesionální měření zraku při nákupu brýlí zdarma. www.optikaklingr.cz. Nezbylo na vás místo na státní vysoké škole? Chcete studovat psychologii? Nepodařilo se vám nebo někomu z vašich přátel dostat se na psychologii? Poptávka výrazně převyšuje možnosti státních škol a proto neúspěch není nic neobvyklého. Pokud přesto chcete studovat kvalitní školu zaměřenou na psychologii a další příbuzné obory, využijte nabídku Vysoké školy aplikované psychologie v Terezíně. LTNET.cz nabízí základní služby připojení k internetu, televizi a telefonování domácnostem a malým firmám. Zároveň profesionální služby v oblasti výstavby a propojování sítí určené náročnějším zákazníkům. LTNET.cz Internet Provider. Právě teď je ta pravá chvíle přihlásit se k dálkovému studiu Vysoké školy v Litoměřicích. Nabízíme bakalářské a magisterské studium v oboru veřejná správa a regionální rozvoj ve spolupráci s provozně ekonomickou fakultou České zemědělské univerzity v Praze. Výuka i zkoušky o sobotách a nedělích jednou až dvakrát v měsíci. Přijímačky se nekonají. Více na www.školaekonom.cz. Vydání zpravodajského měsíčníku Litoměřicko 24 můžete číst také díky těmto sponzorům. Děkujeme, že podporujete regionální zpravodajství. Letošní promenádní koncerty v Ústí nad Labem skončily. Série vystoupení tradičně uzavřelo Severočeské divadlo se svými vynikajícími solisty a orchestrem. Podívaná to byla tak úžasná, že dokonce přesvědčila i vrtkavé počasí, aby se umoudřilo. Počasí nám vyšlo, dešek je toho zářným příkladem, kdy celý týden hrozily bouřky, ale protože asi
pán Bůh věděl, že bude vystupovat Severočeské divadlo, tak se nám udělalo krásné počasí. Jinak návštěvnost se rok od roku zvedá a je úžasná. Když se podíváme na záběr za mnou, tak vidíme, že je plno a už v 15:30, to znamená hodinu a půl před začátkem, byli první návštěvníci, kteří si zabírali židle, protože věděli, že bude plno. Severočeské divadlo vsadilo na melodie z oper a muzikálů, včetně těch, které v následující sezóně teprv uvede. Tak dneska vlastně to byla taková pozvánka na sezónu a již každoročně, což je určitou tradicí, což je úžasná věc, že takhle naživo formou právě pro mediálního koncertu můžeme prezentovat naše divadlo a vlastně i dramaturgický plán, který nás čeká v tomto roce. No, na tento promenádní koncert jsme si připravili letos operetní melodie, to znamená hlavně těch velkých autorů Kalmána, Lehára, Strause, Offenbacha. Takže si diváci, kteří přišli, opravdu tady notovali spolu s námi a jak se říká, přišli si na své. Byla to, myslím, fajn pozvánka a měli jsme i zde možnost představit dirigenta, který u nás hostoval, Pavla Tužinského z Banské Bystrice, který tuto muzikou vládá, je mu vlastní, protože dlouhá léta působil v ostravské operetě, poté v Banské Bystrici v opeře, takže má velkou zkušenost i muzikální úžasně. A s našimi soulisty to bylo taktéž fajn s Jarmilou Baxovou a s Jaroslavem Kováčem, což jsou naše dlouholetí, jak říkám, star, kteří odvedou opravdu tyto věci s jistotou a myslím, že toto odpoledne mělo krásnou úroveň. V nadcházející sezóně Severočeské divadlo rozhodně nesklame. Na programu je třeba premiéra muzikálu Casanova a také celá řada koncertů. Letošní sezóna Severočeskému divadlu startuje v sobotu 9. září, kdy se instituce připojí ke dnům evropského dědictví. Při této příležitosti pořádá Den otevřených dveří spojený s prohlídkou svého zázemí. Jste vítáni nejenom na představeních, ale rád vás i uvidím osobně, když byste měli nějaké přání nebo nějaký dotaz, můžeme si popovídat neformálně. Chceme jít diváku napřed a jsme rádi, když nám nasloucháte. Více informací o programu Severočeského divadla najdete na www.operabalet.cz. V krásném romantickém prostředí lesoparku Wolfrumovy vily v Ústí nad Labem skončil v neděli 27. srpna druhý ročník festivalu Divadelní zahrada. Po celý týden zde ústecké činoherní studio odhrálo 6 představení, 5 her Williama Shakespeara a pohádku. Na festival si před poslední týden letních prázdnin našlo cestu bezmála 900 diváků. Nejúspěšnější návštěvnost zaznamenala hra Roňa, dcera loupežníka se 166 diváky. Trilogii Jindřich VI. Vidělo 423 návštěvníků, Zkrocení zlé ženy si nenechalo ujít 153 lidí a poslední ústecké uvedení komedie Dva páni z Verony sledovalo v Ledišti 156 diváků. Festival Divadelní zahrada činoherní studio pořádá ve spolupráci s Českým rozhlasem Sever. Tohle už je vlastně starý projekt činoherního studia, který začal tím, že před 4-5 lety se začalo hrát venku na Střekově, pak se s tím začalo jezdit na různé hrady a zámky v severních Čechách v Ústeckém kraji. A vlastně pak z toho logicky vykrystalizovalo i to, že si uděláme vlastní malý mini festival, který v Ústí, začali jsme s tím loni. To byla první divadelní zahrada a jelikož se to strašně povedlo, bylo každý večer vyprodáno, tak jsme se s panem ředitelem Českého rozhlasu dohodli, že to uděláme po druhé a já věřím, že to budeme dělat už furt. Jestli jste černý, ale duši má bílou. Jednak je hrozně ostrý. Byl totiž vládí kojenej z bojovýho vevene. Je to hákovej kříženec. Pitbull teriéra. A německýho skupčáka. Je sice rostomilé, ale strašně ostré. Do v pořadí už 640. sezóny ústecké činoherní studio vstoupí v druhé polovině měsíce září. Novou posilou souboru bude mladá herečka Anna Kratochvílová. Činoherák také chystá několik zajímavých premiér.
Začneme autorskou hrou Karla Františka Tománka, Život je krásný, kterou si taky zrežíruje. Pak jsme za poměrně dramatických okolností získali práva na americký román Děkujeme, že kouříte, který vzniknul vlastně v době prohibice tabákové nebo protikuřáckého zákona v Americe a bude velmi aktuální ta hra teď tady u nás. Pak pokračujeme 450 stupňů Fahrenheita, dramatizaci, kterou pro nás na studiu mladý režisér, absolvent DAMU Adam Svozil, pak velmi ostřílený fenomén české režie Ivan Krejčík nám přijede udělat hru Pazour a celou sezónu pak zakončíme takovou letní zase inscenací, kterou pro nás naskouší mladé duo z DAMU. Novou sezónu v Činoheráku odstartuje pohádka Pinocchio, na kterou se můžete těšit v neděli 17. září od 17 hodin. Vstupenky si můžete rezervovat na webu www.činoherák.cz. Město Terezín v sobotu navštívili piráti, kteří se pokusili dobít zdejší pevnost. Poslední pirátské války mají za sebou úspěšnou premiéru. Zúčastnilo se jich hned několik pirátských lodí, desítky bojovníků a hlavně tisíce nadšených diváků. Nechyběly ani výstřely z pušek a kanónů. Je to takové to období toho 18. století, který lidi znají většinou z filmů, Jacka Sparrow a podobně. Už je to vlastně období, kdy ty piráti mizej, jo, z těch příběhů. I z té reality vytlačuje ta modernější společnost, tak proto jakoby pirátské války poslední. No tohle je v podstatě naprosto nultý ročník, my jsme to vůbec jako chtěli zkusit, jak to bude fungovat, tak jestli se to všechno osvědčí a bude se to líbit, tak to můžeme klidně příští rok zorganizovat znova a ve větším. Tak lodí je tady, jestli se nepletu, 8 celkem, ale jinak je to hlavně práce teda všech těch nadšenců, co se tady pohybujou, co přijeli z celé republiky, přivezli svoje čluny a přišli si zahrát. Byla to samozřejmě fikce, taková jako legendární anonymní pirátská pevnost, kdy jsme měli celý den program na Kavalíru 2 se spoustou jakých jako pirátských atrakcí a právě Zlatý hřeb byl tady dobývání pevnosti piráty. Líbily se také dvě připravené přednášky. Jedna byla o historii lodi La Grace, která má v Kavalíru 2 vlastní muzeum. Druhá návštěvníky seznámila se starou námořní navigací a s historickými mapami. Poslední pirátské války v Terezíně připravilo Sdružení Terezín, město změny. O pevnost se bude znovu bojovat 6. října. Tentokrát ale na souši v rámci velmi oblíbených josefínských slavností.